zahrál svůj třetí koncert za tři dny. Byl to úžasný. Jsem šťastný za to, že jsem se poprvé zahrál v Rusku a za to, že si myslím, že to mělo svůj úspěch. Ještě se snažím o tom prostě, abych odejížděl ze zahraničí spokojený a ze všech koncertů a splnilo se mě to. A doufám, že se sem zase někdy vrátím. Je to prostě opět vracení ty energie, který do toho všeho dávám, do toho cvičení. Těch svých nervů, je to úžasný pocit potom, když se zadaří a když se to těm lidem líbí a chodí za mnou, že jim to dělalo radost, to moje hraní. Takže mě by zase příště, see you later, next time, Moskau. Сбит. Там впереди есть такая стоечка. Милош подойдет туда минут через 10. Еще раз бурные аплодисменты. Милош Мейер.